Hej, OK, čau ľudia. Vítajte v ďalšom videa. Ako prvé dajte rozhodne lajka odber. Pokiaľ vám to nejde, tak musíte rozklepnúť na video a ísť dole, lebo ja mám jeden účet, na ktorom keď normálne idem a klepne na video, tak mi to nejde, alebo nejde mi klepnúť na odber, alebo nejako tak. Takže tak. No, jak sme už všimli, no pokud ne, tak nemám teda nejaké extra dobré věci, ani netheriteové, což znamená, že by sme měli teda nějaké urobit. No a teda, pred chvíľu byla aj spíra, takže teraz si rozdržíme týchto vesličanů. OK, stále se zpátky. Myslím, že nikoho nebavilo se dívat na to, jak robím s vesničanama. Padly mi to slovo range, tam ty troška jsem to byl dlouho. No, tady tyto vesničany mi to pomohly. Každopádně, když to má Fire Aspect, mám level 10, stále nestačí. Každopádně jsem byl trošku dolovat, ale je to troška zlata, dia a také to. Ale jsem to doloval tím způsobem, že jsem vlastně nechal všechny věci, jak je stone a deep side, no ten Thorns. No a vlastně jsem to celkem dost získal a to jídlo. Mám teda enchant lomeno, no. Keď sa darilo, ideme do ledru a pokusíme sa získať najlepšie veci, to už si asi vím všetci. Asi ísť do ledru. No, to ostaviť pomiesto. Super, že to netretej moc nechcem, ale... Ja polovicu tu máme zbytečnosti. Ne, kam, ani to neskúšaj. Jsem chvíli náva. OK, proč nemá skin? To je jedno, nádívám potom. No. Jsme na úrovni... Budem si chvíľu kopat. OK, čau ľudia! Už mám teda aj netherite, netherite, jak Ancient Beast, tak aj ten, jo, jak se volá tento Smite Temple. Už si můžeme konečně spravit netheriteovou výbavu. A já jsem to úplně neříkal, ale já jsem tady to endu, jo. Prostě chci jít i do endu a chci mít už dobré věci nějaké. Takto. Taky extra zrazu se tu netherite temple. Snad jsem nezahodil ten netherite, ne, mámo. To našich už poměrně veľa diamantů. No by si to mělo dát nějakou rozmnožit, mám. No nevím, ani si původně, či to má být s tímto. Čo to je, jako to je jedno. Věděli jste, že pokud máte na Speedy Fire Aspect 2, tak když do někoho nabůráte, tak horí, jo? Pak prostě říkám, ne, to je jedno. Už máme, no to poměrně dobře vypekla. To nepotřebovat. My jsme vypéct rovnou celé. Myslím, že potřebujeme ještě aj zlato. Prostě to nás tak. Trochu jsem doloval, troška dost. No a jak se teraz robí, já už fakt nevím. Tak to nějak
Tak a netherite ingot budeme potřebovat 4. Teď to bude muset stačit. OK. Majte sem. To dáme sem. Boom! Oh. OK, tak to má vypadat. OK. Všude. Nerobil jsem z toho nic. Něco zlakal. Ale budeme potřebovat ještě jeden. Ale OK, tak to má vypadat. Čemu, kolko máme vypečené? Tu máme další. Nechcem to zase robit veľa. Ale ja jeden darujem môjmu kamarádovi na spíru. To je dobrý a darujem mu to, lebo on chcel pôvodne tradenúť tento mons. Ale tak ja som nejako získal, sa podarilo a tak mu robím radosť, dám mu to. OK. Použijeme to zase. Takto. Opa. Som pekný nebol. To sa to dáme, tak to som potom pozberala. Boom, ho. Čo sa dostalo? Čo sa dostalo, či? Co sa stalo? Trošku nechci počítať, sa neviem, jestli to je jedno. OK, prečo stále nemá skin? To budem musel opraviť. Som to mal minulé. OK, jo, OK, tak to má vyzerať. Hoho. Ešte spíru. Ja som to vypeka stále. Vyjde ešte na 2 ingoty. Ten druhý. Ty zapomeň. Jeden angaž povím aj kamarádovi. Ten říkal, že by to chtěl. No tak robím radost a robím to pro něho. Je tady to uspěl. Já jsem si o tom nějak nezjistil, nějaký historie. Akorát jsem možná můj brat díval na video a to je asi všetko. Já jsem se podala sluchátka. To bude na dobrý mikrofon. Ne, že by som mal nejaký extra dobrý mikrofon, akurát tak na sluchátkách, ale kašlem na to, sorry, keď bol nejaký horší hlas, pokusím sa keď tak viac kričať, kašlem na to. Ešte, kde je spíra, to zle? Aha, ja vlastne nemám už. Ja nemám ďalší smithing table. Ne. Ale myslím, že som mal niekde aj... Mám to vlastne záložný, našťastie. Čakaj, kde som ho strkal? Tu je. Neviem, prečo som ho strkal sem, ale určite ho dvojnásobne nebudem tentokrát aj co. Ja by som už spravil troch. Ja dopadne vždy v pohode a ja z tých asi urobím tentokrát veľa. 2 si urobím, aha. Tak to funguje. Budem ešte takto. Ja to ešte zratím. Takto. Tentokrát sa dá nejaké normálne miesto. Kam by som si ho mohol dať? Neviem, keby ho dal sem, ale to ne. Tam sem, kebyže budem nejakú cestu normálne veci. Kašlám si na to, dám to sem. Ja si zoberiem, jeden tam kamarádovi a takto, hop. Kamarádovi ako prekvapenie. OK, akurát je noc. Príští diel by som dosť rozmýšľam, že robím daily content vianočný. No a
Vlastne, ja by som sa chcel zapremiť takého vianočného stylu. Prihľada to 2 dní, potom je 24.5. neviem, z toho pôjde a uvidíme ešte. Snaď ma počujete, keďže nemám taký mikrofón. Ale každopádne mal by byť daily content. OK, skúsime ísť sem. A? Skúsim tu cash. Takto. Zapelo? Je, zapelo, áno. Áno, zapelo, super. Ja si myslím, že tam sa môžeme ísť. Prosím, nech to nedala nejakú past. OK, yes. Takže to nebylo. Super. To je pekné nejaké, to sa mi zdá pozměněné. OK, už tu máme Ender Draka. Jdeme ho porazit. To je náš duk. Nepůjde. Boom. Nemůžeš potom stavět. Skoro. Nevystavěám se tam potom. Nedívá se Endermana. OK. To je jednoduché. To máme dalšíku. OK. Počkej. To? To nějako... Co jsem nečekal jsem, že jsem mě do tebe aj schodí. No, presne o tom to vyprávam. Yes, beam. Bombac. Jsme dali. OK, jdeme druhýkrát. Keby půjdeme... Áno, ja mám plán. Malý plán. A môžem to nechat tú hlínu. Už nemám víc bloku. Sa víc pripraviť. Bol som draku, nechám mňa. To hodí. Určite ho zhodí, to som proste ja. Chcem aspoň meďko skúsiť šáhnuť. Pos, enter draku. No. Hodia. Tu nemáme hlínu. Už jsme z toho tam. Pojď, nesmírně včíl. OK. No. OK, sakra. Ty, ale já skutku náštěvím. Ja nemyslel, aby ste tryhardil trápim s zvieričkama, musíte si všetko krásne urobiť, všetko si to krásne idem robiť, chvíľenke, tak to chvíľu trvá. No však! Bum. Pánové, dáčku. Bum. Takto. Skabís. Počkej, takto. Bum, máme to. Čo mi hlavne dáčku nezhoď? Vidíte, čo som možno kamarádi, áno? Chceš byť kamarát? Asi ne, ok, asi ne. Tu máme. Ja som tam mohol ty ostatné. Ešte tu. Troška. OK. OK, dráčku. OK, ešte budeme asi potrebovať. Hotová, rovná. Lodka.
Mám se to dát. Yes! Dal jsem to? OK. Pojď hráčku. Vůbec já jsem pomocník, ale to je tvoje věc. Skýrku si dáme. Nevadí, budeme mít toho se dozad. A ustalo celkem. Ne, hlavně. Jenom takto, to je jedno. Dělat tam. Dráčku. Vlastně nahýtujem, co? Přistává. Ne. Dráčku. Posledný hýtnu. Mám tě. Yes! Velký jabko. Dopadlo tu máme. Yes! No lovely, pojďte ke mně. No lovely. Ano. Yes! Máme ho! Porazili jsme hrdě draka. Si už nastačil jedno, to je Elica. Pojď. Teď ten portal, jak to bylo vlastně, já nevím. Hlavně tam chci naskočit. Já jsem si nedal ten respawn, tak to mám šťastí, že jsem nechcípel. Já jsem taky debil. Hlavně prosím, nechajte mě. Já jsem taky debil. Ale naštěstí jsem nechcípel. Čili otázka, kde to je. Mám perly, to je post. Toho jsem perl, to ten mám, nevím. Já jsem 2 a pár pentrů jsem pozabíjel, to je pravda. A tam. Nechceme nějaký Enderman. Lebo Endermani, oni jsou takhle blbečci a oni si dokážou zmyslet bardzo. Proč nebudeme ani potřebovat? To podpáme. Proč jsou tu 2 portály? Kde máme vajco? Spal se tam vajco? Snad nejsem tady bylo. Zapila se na vajco, snad se nespomněl. Kde? Oni asi napálili. Já jsem to nečekal. Vajco? Ne, to je vejce. Oni mě napálili. My máme to vejce. Je to jedno, hlavně nech mám elektro, možná se nech schrát. Nevadí. Vytrolili mě, to jedno. Pojď. Je ten portál. Co tam? Já zachytrák, ještě startím ten portál. Rychle jdem entity a jdem dom. Kada půjdeme. Jdeme na tohoto. No tak, jsem pro mě samozřejmě myslíš vážně. To myslí, nebo? Někde to stál. Ten portál, tam je. Endermani neštěte se? Si někdo to dáme. Co mě už nikdo nezhodí, hehe. Co to je? Já jsem. Skoro spadl. Ne. Kdyby jde na to druhého. Když tam hodím perlu, to jo. Si vyfotím svou radnici, nebo já na toto strapu. Čím hlavně nech mě se nějaký Enderman neshodí. To vyfotím normálně svou radnice. Snad. Že není to rozmazané, alebo to. Co vendě a... Je to vidět, lebo já jsem si svou radnici jakože nezapamatal, to jsem prostě já. Takže kam máme jít? Já se pokusím jít jiným směrem a nestratit to. Hlavně. Čau, Slendermane. Nějak to nejde, že? Si dá stůříš.
než se očistuje. Pojď. No, komu. Prosím. Jo. Já jsem tady zpátky, ne? Je pryč. Jdeme tam. Bum, jsme tu. A? Jen si ty. Já už vidím, že oni ho vykradli. Oni mi o tej teraz nevím úplně, jak by to urobili. Máme ty rakety, ty vole, yes. No, počkej, tak chceme, pojď kamaráde. Jak nehodíš, pojď. Tam je chvíľku. Ne. Kde je? Kamaráde. Ne. No, zabijem se potom. Jdem hore. Jak se hlouzí? Stane na nás. Ne. Yes. Díky bohu. Už to má zpátky. Si nemáme jinou možnost, než jich pozabíjat. Fakt? Snad. Ono mi to bliká. To mám. Aha, zbyli dlouho. Takhle. Kde to mám teda? Aha. Já jsem startu boxy šašci. Tak. Mám tu vodu stále. Sakra. To je dost fajn situácia. Sakra. Já to musím dát. Ne. Sakra. Yes, máme. Sakra. Kde je loďka? Jak to je loďka? Taký velký taky nedám. Toto bych určitě nedal. Toto ne. No. Nejde, to není loďka. Yes. To není to loďka. Já jsem se díval, či to je loď. Sakra. OK. No, z toho normálně napsat, že já jsem neurobil. To by něco? No. Ten normálně nemá loďku, co jsem se mohl všimnout. Já už vím, že se ztratím. Nevím, jak to teda úplně funguje. Nevím, co jsem potom na ten ostrov. Já jsem vždycky zase zapamatovat na první tento nons a... Teď se teda akorát tak pokusím najít tento. Víme co? Ten další, jenčty. OK, ľudia, konečně, stále mám mikrofon nezapomněl. Nevadí, nevadí to na schválně, že bych to nějak chtěl robit. A stále, už jsem našel konečně, jsem se je tam loďka, takže by tu měla být takzvaná ta větička a vlastně to... Ne, počkej. Ale on by mi měl pomoct, ne? Zdě si počkej, ukáž. Nemáme, mám už, kolko mám těchto? 2? Ty to dáš, pojď. Kam mají dát, nedáš mi to?
Je to jedno, prostě rychle tam vylezem. Proč mi vzniklo, že nechci spadnout? Jo, to se hodí. To ani nevím, co tu je. Ale já už to nemůžem brát. Ale zabít můj kamarád, na moje bratra a zabereme aspoň. Proč tu vás se svou synu? Nesnáš tam to. Já nevím, že mě nějaké speciálně změnit, alebo co mám, ale už nějakou to furt preskakujem. Já už, když na mě tady nezabiju jen ty šašci. To by se musel troška víc posnažit, ale... Tu nejsou, ale on tu někde bude. To je čert. Jo, tam je ta lodička. Šalkry. Teraz tu nejsou. Já tam nebudem. Ano, pojď kamaráde. Tam je. To nebudem. Toto. Už teraz sa bojím. Ale aspoň je normálne, lebo... Jeme. Ještě můžeme jít. Opa, to jsem mohl chcípnout. Ty vole. Jo, chápu. Jsem tady někde nějaká důra, to jsem fakal. Teraz konečně. Už tady máme. Troška dobrá opatička. Zaberem bratovi. Dobre, myslím, že to bude pro něho lepší. A každopádně, především, konečně tu máme... Do prdele. Se bojím, že se by nějak nedivně, ale něco, co tak budu strávil popítem. Máme to, konečně, volem! Ukaž, oho, to si ho zaberem. Můj. Zabereme ještě pár šálkrů, ale každopádně už to máme. Jo, yes! Funguje to! Máme elitru, hlavně nezničit. Počkej, zabereme si ještě pár těchto. Co, kamaráde? Jsem ti scházal, co? Daj mi. Nic? Mě mají rádi. Každopádně už máme elitru, máme každopádně střelci zbrojně, asi elitru už nějako sami ulovíme enchanty. No a každopádně, pokud se vám to líbilo, prosím vás dajte like, to jsem robil fakt dlouho. Ten příští pondělí by teda měl být daily content, váš daily content, já ho teda chcem robit, urobím ho nakonec. A potom vysvětlím něco ještě ohledně toho a asi čau, bylo super. Máme super zbroj, už pomalu lepší než můj kamarád, no a super, čau.